Přeji vám dobrý den, chtěl bych vás přivítat při dalším sledování našeho YouTube kanálu audionirvana.cz a chtěl bych vám dneska říci něco o, myslím si, velice zajímavém reprokabelu, který nabízí skutečně mimořádně dobrý poměr cena výkon, a to je reprokabel AudioQuest Rocket 44. Je to kabel, který už zde je nějaký rok, určitě v minimálně 5-6 roků, s tím, že samozřejmě zastoupení této značky její nabízí v klasické setové metráži, to znamená od výrobce 2, 2,5, 3 metry. A s tím, že doposavat tady nebyla možnost vlastně ho koupit ve volné metráži. Já jsem se rozhodl nakoupit vlastně tento kabel proto, protože se domnívám, že je velice kvalitní a hlavně nabízí, jak už jsem říkal, velice dobrý poměr cena výkon. To znamená, my jsme tady měli, nebo máme tady vyšší model, což je Rocket 88, který je mimořádně kvalitní a vlastně v té střední hi-fi třídě nabízí skutečně to nejlepší. Ale v minulém roce, někdy v listopadu, tento kabel nám trochu podražil, asi o 300 Kč na metru, a pro některé z nás to znamenalo to, že se k němu v podstatě ani finančně nějakým způsobem nedostaneme. Takže myslím si, že v současné době je právě ten Rocket 44 docela zajímavou volbou pro ty z vás, které hledají mimořádně kvalitní kabel, ale nejsou schopni se dostat vlastně finančními prostředky na ten Rocket 88. A ten nižší model Rocket 33, tak ten bohužel nabízí vodiče s v podstatě technickým značením LGC, což je technická kvalita, která je o mnoho níž, než nabízí ten Rocket 44, potažmo pak ten Rocket 88. Já tady mám vyrobený vlastně jeden kus, za chvilku si ukážeme montáž toho kabelu. Myslím si, že je velice zajímavý tím, že je ohebný, vypadá velice hezky. Dají se na něj namontovat v podstatě jakékoliv koncovky, to znamená jak série 300, tak série 500, případně i koncovky od jiného výrobce. Typicky bych třeba řekl třeba Furutech FT212 nebo něco podobného. A samozřejmě myslím si, že skutečně nabízí za ty peníze mnoho. Takže pokud mám mluvit o těch technických specifikacích, tak bych řekl jednu věc, že on má 8 vodičů, to znamená 2x4 vodiče, takže je vhodný pro podlahové reprosoustavy a pro reprosoustavy, které patří do takové té střední vyšší hi-fi třídy. Takže to si myslím, že je důležité říci. Potom pochopitelně má velice dobré tlumení a ochranu proti nižším vlivům, stejně tak jako Rocket 88. Nabízí 50% vodičů v té nejvyšší kvalitě PSC+, stejně jako Rocket 88, a 50% vodičů nabízí v kvalitě PSC. A jediné, co nabízí oproti Rocketu 88, tak to je, že není možnost ho dát nebo tam umístit ty krabičky DBS. Prostě ty vodiče on tam nemá. To si pak ukážeme samozřejmě v té montáži taky. Takže pokud hledáte zajímavý reprokabel, prostě který by se pohyboval cenově někde 15-20 tisíc korun, víc prostě nejste ochotní do toho dát, tak si myslím, že to je velice dobrá a zajímavá volba. Takže já jsem teda vyrobil 2x2,5 metru, vyrobil jsem ho v provedení bivýring, protože si myslím, že pokud tam máme 2x4 vodiče, bylo by škoda prostě to takto nevyrobit. Dal jsem tam 300 banánky od AudioQuestu. Vy si řeknete, proč je to škoda, když setových jako fabrikových jsou 500. Ten důvod je celkem snadný, protože určitě tenhle ten kabel v té řezané matráži právě míří na lidi, kteří prostě pro ně je ta částka 15-18 tisíc je prostě naprosto limitní. A pokud tam dáme dražší banánky, tak se dostaneme prostě přes těch 20 tisíc jako nic. Takže myslím si, že toto je jakoby velice zajímavé řešení. Mimořádně kvalitní kabel,
s dobrými kvalitními banánky nebo vidličkami, jak chcete, to si myslím, že jako má velice dobrý potenciál. Takže to jsme si něco řekli o tomto kabelu Rocket 44. Osobně se domnívám, že je to dobrá volba a měli byste zvážit, pokud jste v cenové relaci někde do těch 20 000 korun, tak si myslím, že toto by mělo být určitě na první dvou místech vašeho seznamu. Já bych chtěl ještě pohovořit o té řezané metráži, která si myslím, že je důležitá. Říct si také, proč vlastně ta řezaná metráž existuje. A myslím si, že je to opravdu velice zajímavé řešení pro ty lidi, kteří prostě opravdu, dalo by se říct, že počítají každou korunu. Takže samozřejmě, kdo má peníze, tak si koupí klasický setový kabel z fabriky, neřeší nějakých 20-30 cm kabelu, který je tam navíc, který mu tam leží na zemi. Ale myslím si, že je to zajímavá varianta pro lidi, kteří prostě pro ně opravdu třeba i 500 jsou docela peníze. Řekněme si to takto. Pokud máte třeba reprosoustavu a zesilovač, který jsou od sebe 215 cm, tak máte zásadní dilema, jestli teda dát ty reprosoustavy blíž a tím vlastně si zase prostě nějakým způsobem řešit to, jakým způsobem ty reprosoustavy tam umístit, aby to dobře hrálo. Nebo ho prostě koupit metráž 2x2,5 metru a oželit těch 70 cm, který tam prostě jalově leží na zemi. A nebo další varianta, tu řezanou metráž, protože to je v stejné kvalitě, co vlastně jakoby fabrika, z celou fabrika ona vyrábí vlastně ty kabely a tam vlastně si můžete navolit tu délku, kterou potřebujete. To znamená klidně 2x215 cm, ušetříte 70 cm na repro kabelu. Což v těchto cenových relacích, jako je třeba ten Rocket 44, je to 2210 Kč za metr, hraje svoji roli. Dále potom další rozdělené metráže je, že si můžete k tomu kabelu zvolit vlastně koncovky, jaký potřebujete. Jak samozřejmě cenově, kvalitativně, ale třeba, řeknu příklad, třeba AudioQuest nenabízí třeba audiové koncovky. V Rutech ano. Takže není to jenom teda vyložení do těch penězí, když řeknu to na rovinu z 90% ano, ale vy si můžete vybrat teda, nejít do série 500, to znamená, to máte za koncovky nějakých, já nevím, 6,5 tisíce korun. Bude to série 300, která je dostačující, je kvalitní. Já jsem osobně s touhle variantou spokojený. Osobně používám tyhle koncovky na Rocketu 88 ve svém systému. A ušetříte nemalou částku, nevím, třeba 5 tisíce korun oproti té série 500. A když to sečtete s tím kabelem, který máte napřesno, tak to už tvoří docela jako významnou část. Nebo další varianta je, že vy chcete do svého systému přidat určitou jakoby tonální pevnost a to se vám se zlacenýma koncovkama určitě nepodaří a se stříbrnýma se vám to podaří částečně, řekněme ze 30%. Takže řešením je, že si ten reprokabel osadíte rodiovýma koncovkama. Typicky třeba od Frutechu FT212 Rodium a tím pádem máte prostě banánky, které jsou rodiové. Cenově vychází celkem dobře na to, že to je Rodium, jo, je to někde mezi 300 a 500 řadou a myslím si, že to je jako jedna z možných řešení potom v případě té řezané metráže. Takže myslím si, že pro ty z vás, který prostě jakoby řeší 500 za repro kabely, tak by prostě ta řezaná metráž pro vás měla být jakoby určitým cílem, protože tady se dá ušetřit opravdu mnoho, ale hlavně ne na úkor kvality. A to si myslím, že je jako velice důležité. Takže závěrem chci říci to, že určitě já budu tady ten Rocket 44 nabízet. Myslím si, že je to fantastická volba mezi Rocketem 33, který nabízí relativně obyčejný vodič, a mezi Rocketem 88, který se nám cenově už zase o trošku více vzdálil. A určitě ty nabídky tam můžou být docela pro vás na tom audionovan.cz zajímavé právě možnostmi přesné délky toho reprokabelu a i těma konektorama. Takže, přátelé, jdem se podívat na tu montáž a já doufám, že se vám to bude líbit. Takže mám tady
připravený ten kabel. Já samozřejmě si musím vždycky naměřit tu správnou délku pro ty splittery, pro ty kalhoty. Já tam měřím těch 15 cm, tak aby prostě se nám ten splitter tam zasunul celý a tady nám zbylo místo potom na ty holé vodiče, které se zasunou do toho konektoru. Jo. Takže těch 15 cm bych řekl, že je tak akorát. Jo. Může se dát i 16, ale já bych doporučoval spíš těch 15 a nějak s tím takhle pracovat. Jo. Zase opatrně sundáváme ten oplet, protože pod tím máme poměrně dosti měkký materiál, jo, takže ho nechceme určitě poškodit. Ale oni to mají prostě hezky udělaný, vyřešený dobře, celkem ty Američani, takže se s tím netrápíte, jo, což je jako dobrý, to jako u jiných značek trošičku, jak si pozapomněli, že s tím pracuje taky člověk, jo, že s tím nepracuje třeba stroj a myslím si, že tady opravdu jako na to mysleli. Jo. Takže takhle to jde poměrně relativně dobře sundat, jo. Já si myslím, že to je docela dobré a tady, když se podíváme, na ten kabel, tak tady vidíme směr těch vodičů. Jo? Tady vidíte tu šipečku, jo? Kterou si musíme pohlídat, protože 50% těch vodičů tam je směrových. Jo? To znamená, Rocket 44 má 50% vodičů směrových a tím pádem vlastně musíme ten směr prostě dodržovat. Jo? To je vlastně to leštění těch vodičů, které prostě jdou vždycky jakoby jedním směrem. Tak proto je to důležité to vědět. Jo? Zase položíme a opatrně prostě sundáváme takhle, rozdělíme vlastně ty vodiče mezi sebou, jo? Abychom to měli a abychom prostě je nepoškodili. Jo? Takže takhle to rozdělíme a prostě trošičku se s tím tak jako, když to řeknu, malinko babráme, protože nechceme prostě si tam ty dráty prostě jako poškodit, jo. Co je samozřejmě důležité, je, abychom si taky zajistili tadyhle tu stranu toho opletu, aby potom se nám nestalo, že se nám posouvá dál a dál a my potom samozřejmě řešili, jakým způsobem potom ten oplet tam nasunout zpátky. Jo. Takže já zase používám celkem jednoduchou takovou pásku, kterou prostě takhle dám kolem toho opletu a takhle to zatáhnu a mám vyřešeno. Jo. Takže z mého úhlu pohledu jednoduchosti je síla a je to prostě lepší, než tady prostě natahovat něco a tak dále. Musíme si taky uvědomit jednu věc, že pokud tam dáme něco silnějšího, třeba smršťovačku, tak potom budeme mít docela veliký problém tam nasunout vlastně potom ten splitter ty kalhoty. Jo? Takže musíme být opatrný a vědět, co děláme, protože tady, když to uděláme moc silný, tak to nasunutí tam opravdu potom je komplikovaný. Už s tím vědomím, že musíme do těch kalhot dostat 8 vodičů, jo? Takže to není žádná prostě sranda. Jo? Takže podle těch šipek vlastně vidíme, že sem přijde ten reproduktorový terminál nebo reproduktor a vlastně tady na té straně vlastně uděláme ten bivíring, to znamená 4x2 vodiče, které dáme vlastně jakoby k sobě. Jo? Takže já pokračuju dál, jo? Snažím se prostě to dodělat tak, aby jsem byl vždycky uprostřed, jo, což je důležitý, aby jsem nepoškodil vlastně uvnitř tu kabeláž. A potom zase začínám tady na té straně, kdy se snažím zase trošku to jakoby sundat, jo, opatrně, a abych to ideálně nepoškodil vůbec. Jo. Jo, takže takhle vlastně to postupně sundávám, jo. Říkám, je to trošku práce, oni nám trošku pomohli v tom, že tady jsou ty papírový, ten papírový jakoby oplet, tím vlastně nejde stejný materiál jakoby na sebe, jo, takže jde to trošičku líp, ale jako opravdu jenom trošičku, jo, opravdu jenom trošičku, jo, takže potom s troškou dobré vůle to máme takhle sundaný, sundáme ten papírový oplet, který tam opravdu jenom kvůli tomu, aby nám prostě ty dva materiály se o sebe netřely, tím by to šlo mnohem hůř a vlastně dostali jsme se k těm samotným vodičům, jo, takže to si myslím, že celkem mají dobře vyřešený a pokud tomu dáte trošku trpělivosti, tak je to taky otázka chvilky. Takže máme to takhle sundané, já si myslím celkem, že se nám to podařilo, že jsme nikde nic nepoškodili a podobně, takže tady víme, že tady je ta strana toho reproduktoru, takže vždycky takhle musíme nát k sobě dva a dva vodiče, tak abychom vytvořili vlastně ten bivíring.
Já si předtím, než tam natáhnu kalhoty, tak si připravím ty vodiče, že prostě sundám z toho tu bužírku, protože ono, když jsou tam ty kalhoty, tak už se s tím poměrně dosti špatně pracuje, jo, takže prostě jenom jednoduchým způsobem takhle trošku víc, jo, aby jsem mohl ty jednotlivý vodiče potom k sobě takhle přimknout, jo, a dostal jsem do těch kalhot, jo, takže je to, když máte na toto nářadí, tak je to celkem snadný a jde to poměrně rychle a nemusíte ani ten vodič nějak prostě poničit, jo, takže takhle vlastně je to připravený pro tu jednu stranu a udělám tímhle tím způsobem vlastně i ty červené vodiče a potom vlastně to dám takhle k sobě. Jestli se mě ptáte na jednu věc, jestli ty vodiče takhle jako kroutím nebo je nekroutím, tak po nějakých určitých, já nevím, zkušenostech nebo nějaký ty určitý praxi, tak já ty vodiče nechám rovně, nechám je takhle nechávám k sobě, protože mně se stalo několikrát, že když jsem je zkroutil sobě, zvlášť třeba na té straně single bearing, tam máte ty vodiče takhle čtyři, a když je trošku zkroutíte, tak ono je to potom z té druhé strany, když tam dáte potom ty splittery, ty kalhoty, je to vidět, jo. A není to hezký, protože ten splitter pak vypadá takovej divně naducaný, takže mně přišlo jako lepší prostě to nekroutit a nechat je prostě volně a tím pádem ten splitter prostě vypadá to prostě líp z té vnější strany, jo. Takže nekroutím je, nechávám takhle rovně, jak jsou, jo. A tím pádem vlastně na té vnější straně to vypadá naprosto přirozeně a není ani vidět, že v tom prostě nějaké dráty jsou. Takže to je ten důvod, spíš takový ten estetický, než že by to mělo nějaký jiný důvod zvukový a podobně. Takže tímhle tím způsobem mám vlastně ty vodiče připravené. Já k přitažení těch drátků k sobě nepoužívám žádný kleštičky, nic takového, protože když je použijete, tak hrozí nebezpečí, že prostě ten drát trošku poničíte právě těma kleštěma a podobně. Jo. Takže prostě opravdu takhle ručně a fakt to stačí. Jo. Opravdu nemusíte nic vymýšlet. Jo. Prostě tímhle tím způsobem vlastně mám připravenou tu jednu část. Jo. Takže nemusíte, není nutno prostě, drát to není tak tvrdý. Jo. Bavíme se o tom, že to je nějakých 0,8 až 1,2 mm. Oni jsou tam různě silný ty vodiče právě, jo, což je dobře. Protože pak ten zvukový projev je dobrý, že vlastně to přináší dobře basy, středy i výšky, takže každý ten vodič má trošičku jinou tloušku, ale prostě na ručně to takhle úplně jako stačí. Jo, takže zase říkám, je dobrý prostě, když tyhle ty věci se opravdu udělají ručně, protože potom nehrozí to, že ten vodič je prostě odřený, jo, a řekněme si na rovinu, zvuk se přenáší po tom drátu, že jo, takže ne vnitřkem, a když to tady odřete, tak trošičku si nabíháte v tom, že vlastně tady vlastně bude to špatné místo, kde vlastně ten přenos nebude tak dokonalý, jo, tak proto je opravdu dobrý jako prostě nejít do toho prostě jakoby tou hrubou silou, jenom protože to máte jakoby rychleji zhotový, jo, takže prostě takhle, jo, takhle to vlastně připravit a ono to opravdu stačí a nejít do toho těma kleštičkama, jo, takže takhle to mám nějak připravený prostě na ten bivýring. Vy se mě určitě ptáte, proč to mám stejně dlouhý, když proto to dopadne tímhle způsobem, že tady to bude kratší. Ale moje zkušenost je taková, že potom, když chcete dostat do těch kalhot, si uvědomte, že musíte dostat najednou, tam musíte dostat čtyři vodiče, najednou. Jo? Nemůžete tam dávat po částech, prostě najednou to tam musíte zasunout. Jo? A v tom potom přichází ta komplikace. Takže když si to zkrátíte, takhle na tom začátku, jo, tak potom zasouváte dva a potom se musíte trefit do těch dalších dvou. Takže mnohem jednodušší je tam zasunout čtyři ty vodiče, jo, už jako najednou takhle dlouhý a potom teprve, až ještě je zasunutý, tak potom tady to vyřešit. Jo. Já jako samozřejmě to jde udělat i obráceně, ale vychází mi to tak 2:8, že mnohem méně komplikací je, když ty vodiče jsou stejně dlouhý a teprve potom, až to tam zasunu, tak řeším potom tohleto. Takže takhle se nám to podařilo zasunout, jo, ty čtyři vodiče vlastně do těch kalhot. Říkám, chce to opravdu docela
docela cvik, aby se to podařilo opravdu takhle, jak se říká, na poprvý. A tady jsem chtěl právě ukázat to, že tady vlastně jakoby nám se ty vodiče vysunuly a teprve teďka vidíme, kolik tady opravdu už ten, když to dáme úplně na doraz, kolik vlastně tady máme toho místa. Jo? A představte si situace, když si to upravíte akorát, tadyhle něco malinko zůstane a tím pádem vlastně ten vodič máte prostě hrozně krátký. Jo? Takže teprve až teďka, jo, bych já vlastně to takhle zakrátil, jo? Když vím přesně, kolik tam je toho místa, a tím pádem pak můžu jenom prostě vzít kleštičky, takhle tam sundat z toho tu bužírku vlastně a mám hotovo. Jo, takže takhle to mám připravené, jo, zakrátil jsem to tak, jak jsem viděl, že by to mohlo být, ale stejně prostě to finále prostě musí být tak, že vezmu konektor, jo, ten konektor tam takhle opatrně nasunu, jo, a zjistím si, kolik je tam vlastně jakoby toho místa, a vidím, že prostě skutečně ty zajišťovací šroubky budou na tom splitteru. Jo? Takže tady to dopadlo dobře, v pořádku, že to takhle zasunu a prostě vím, že to tak má být. Jo? To samé já udělám i na těch ostatních konektorech, abych měl prostě absolutní jistotu, že skutečně jako to tam bude držet, jo? Aby se vám potom nestalo, že se vám to bude vysouvat, něco takového, takže tady vidíte, že opravdu to tam celý zapadne, jo? A to je hrozně důležitý právě předtím, než začnete ty konektory nějakým způsobem finálně osazovat, jo? Zase vyzkouším si to prostě, abych viděl, že ten drátek je až úplně vzadu a že tyhle ty stavěcí šroubky na těm splitterům prostě opravdu budou držet dobře, jo? Takže tohle je nutné udělat těsně předtím, než vlastně tu montáž začnu jakoby finalizovat. No a teď už relativně snadné, jo, když to tak řeknu, prostě mám to tady takhle připravený a můžu vlastně šroubovat. Jo. Zase říkám, šroubujte s citem, jo, není jako, nikdo určitě to nebude takhle trhat ven, jo, takže prostě není třeba to nějak přehánět. A stavěcí šroubky na vodiče zase samozřejmě taky nějak jako řekněme rozumným způsobem, jo, až ucítíte ten tlak toho drátku, tak přestat šroubovat, jo. Jo. Tak, jo. Takže tímhle tím způsobem vlastně mám hotový ten jeden konektor a s tím, že vlastně musím si dát taky pozor, abych věděl, tady je dobrý, když kouká kousek té bužírky, že to je opravdu černý vodič, jo, prostě může se stát, protože jak řešíte ten splitter a ty kabely, prostě aby se dostali do toho splitteru, tak můžete trošičku zapomenout, jestli jste měl červený vpravo nebo vlevo. Jo, takže jsme na té druhé straně, jsme na té straně, kde bude zesilovač, takže tady vlastně to bude klasický single wiring, tím je to o malinko jednodušší, to znamená vlastně logicky dáme si černé vodiče k černým a červené k červeným. Je dobrý tady si ty vodiče trošičku více jako oholit nebo sundat z toho tu bužírku, protože když potom to budeme stahovat, a já říkám, nedoporučuji to prostě stahovat těma kleštičkama, jo, nebo protože se to dá poničit. Jo. Samozřejmě, když je člověk šikovnej, nebo když prostě opravdu jako má, tak jako dobře, dá se to. Ale prostě já radši do toho zapojím tu sílu, jo, a zkroutím to prostě, než abych prostě vzal ty kleště a snažil se prostě ten vodič prostě co nejméně poškodit. Jo. Já myslím, takže takhle se nám podařilo dostat ty dva vodiče do těch splitterů, jo. Celkem to šlo snadno, ale tak samozřejmě to otázka taky asi cviku. Zase tady samozřejmě máme tu situaci tak jako na druhé straně. Musíme si tady určitě pohlídat vlastně ty barvy, jo, na to nezapomeňte, abyste viděli ty vodiče si neoholit moc, aby nebyly třeba tadyhle, protože pak tím pádem nevíte tu barvu, jo, a děláte znova. Takže tady máme tu červenou, jo, takže zase tady to bude trošku tíž, protože jsou tam ty vodiče čtyři, tak zase si pohlídat to, aby tam bylo dostatek vlastně toho místa na to zajištění toho konektoru, jo, s těma splitterama, s těma kalhotama. Zase to zašroubuju. Zase nemusím používat nějakou brutální sílu, jenom zlehka,
bavíme se o tom, že tady na té straně je to vlastně závit do plastu, takže trošku opatrnějc, ale tady máme vevnitř kovové mechaniky, jo, takže tam trošičku můžeme jakoby trošku přidat té síly. Jde to samozřejmě víc tuhá, protože máme tam ty vodiče 4, jo, takže to zbytečně nervěme, prostě nějakou normální silou prostě to tam prostě zašroubujeme. Jo. Takže to máme takhle hotový jeden konektor, zase tady si to zkoušíme, jak nám to tam jde, jo. Jo, že prostě to tam jde dobře, jo. A zase to zkusme nějak rozumnou silou to tam prostě to tam zašroubovat. Tak a potom tady hele, jo, zase jde to trošku stuha, protože jsme tam na 4 vodičích, ale myslím si, že dobrý. Takže takhle, máme hotovo, reprokravel máme smontovaný, zkompletovaný. Já jsem rád, že jste viděli tu kompletaci tohle z toho kabelu, protože skutečně se domnívám, že patří k tomu nejlepšímu, co vlastně jakoby ten poměr cena výkon nabízí. Myslím si, že Rocket 44 je velice dobrá volba, znamená pro ty, co, jak se říká, mají trošku loupž do kapsy, přesto chtějí opravdu velice kvalitní kabel, tak je tato možnost koupit Rocket 44 ve volné metráži, zvolit si koncovky, zvolit si délku, jakou potřebujete, jestli potřebujete single V-ring nebo B-ring, rád vám to smontuju. A s tím, že vlastně je to určitě mnohem lepší volba třeba než je Rocket 33, protože ten nabízí pouze vodiče LGC, což je vlastně ještě nižší verze, než nabízí tento kabel. Ten nabízí PSC 50% a PSC 50% plus dalších 50%. Takže se hodně blíží vlastně k tomu Rocketu 88, který dneska stojí zhruba o 300 korun více na metru. Takže přátelé, mějte se krásně, ať se vám daří. Pokud budete mít o cokoliv zájem, o jakoukoliv konzultaci, není problém, jsem k dispozici a podívejte se na audinovanu.cz, myslím si, že to stojí za to. Mějte se hezky, nashledanou.